Jsme na místě, ale musíme pohnout kostrou. Powell má bombu a Rusové velmi pravděpodobně také. Musíme je zastavit. Máš pravdu, McMillane. Brzo budou připraveni zničit celou planetu. Arabů se bát nemusíme a Legie se přidá k vítězi. V nadcházející bitvě se rozhodne o osudu nás všech. Da? Ano, pane. Ano? Ano? Soudruhu? To zmáknu, tak dobře, soudruhu. Ano? Připraven. Je to v suchu. Další úkoly, soudruhu? Ano? Připraven. Ano? Připraven. Plán byl splněn, soudruhu. Když myslíte, pane? Jistě. Ano? To napravo je plynový pedál. Další úkoly, soudruhu? Dobře, už jdu. No, je ano. To hotový. Připravena. Dobře, už jdu. Ano, jsem na cestě, pane.
klidu. Pozor, nepřátelé jsou tady. Připraven! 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 Da? Když myslíte, pane? Provedu. No dobře. Da? Podpora! Potřebuji podporu! Ano? Pozor, nepřátelé jsou tady. Da? Připraven. Da? Pohyb. Hotovo, pane. No, no dobře. Co teď? Co teď? To.
Hotovo, pane. Zvládnul jsem to. Plán byl splněn, soudruhu. Ano? Plán byl splněn, soudruhu. Když myslíte, pane? Co teď? No, je to hotový. Tak dobře, soudruhu. Ano? No jo, už jdu. Na ně. Žádný problém, pane. Na ně. Ano? Když myslíte, pane? Da. Ano, soudruhu. Připravena. Na další úkoly, soudruhu. A dál? Johne, já jsem jí důstojník s nejvyšší hodností. Nesouhlasím s tím, co jsi udělal, ale nechci ztratit už ani jeden život. Bezpodmínečně kapitulujeme. No, je to hotový. Ano. Dobře, už jdu. Co teď? Hotovo, soudruhu! Ano, pane. Pane. Ano. Připraven. Připraven. Ano. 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 Ano? Ano, soudruhu. Pane. Připravena. Ano. Připravena. Žádný problém, pane. Mé technické schopnosti se zlepšily. Zvládnul jsem to.
Ano. Připraven. Ano, žádný problém, pane. Ano. Zvládnul jsem to. Připravena. To napravo je plynový pedál. Da. Zmáknul jsem to, soudruhu. Připravena. Je to v suchu, pane. Dobře, už jdu. Ano. Da. Pohyb. Připraven. Co teď? Ano. Připraven. Hotovo, pane. Sloužím vlasti. Ano? Když myslíte, pane? Ano, no jo, už jdu. Ano? Ano? Když myslíte, pane? No, ano. Co teď? Tak dobře, soudruhu. Jsem na cestě, pane. Ano? Ano? Připraven. Je to hotový. Když myslíte, pane? Ano, soudru. To? Ano. Da. Tu budovat, soudruhu. Co dál? Ano, provedu. Když myslíte, pane, co teď? Připraven. Ano, soudru. Připraven. Mé technické schopnosti se zlepšily. Ano, soudru. Postaveno. Dáno, úkoly, soudru. Jistě. Tak dobře, soudruhu. Pokročili jsme ve výzkumu artefaktů, veliteli. Zjistili jsme, že to jsou části starých strojů. To vidím, že nejsou nové. Veliteli, když říkám staré, tak hovořím o miliardách let. Je neuvěřitelné, že tak dlouho vydrželi. Domníváme se, že sloužili jako zdroj energie, ale ještě nám toho zbývá hodně zjistit. Probírali jsme to s našimi ruskými kolegy a došli jsme k závěru, že musíme naše artefakty rozdělit. V naší laboratoři budeme zkoumat artefakt z americké základny a v ruské si budou Rusové zkoumat ten svůj. A co ten, který jsme ukořistili v arabské základně? Tak to je skutečná záhada. U něj si ani nejsme jisti, kde začít. Jednoho dne budeme vědět dost, aby do sebe všechny díly skládačky zapadly. Postaveno. Ano? Ano? Co teď? Co teď? Budovy hotovy. Soudruhu.
Jsem připraven na další úkoly, soudruhu. Da? Je to v suchu, pane. Da? Ano? Da, sloužím vlasti. Soudruhu. Zmáknul jsem to, soudruhu. Da? Soudruhu? Cítím se tady bezpečně. Da? Ano, soudruhu. Co dál? Výzkum dokončen. Co dál? Tak dobře, soudruhu. Soudruhu? Ano?
A dál? Do? Úspěšně jsem dokončila výzkum, pane. Připraven. Úspěšně jsem dokončila výzkum, pane. Na co čekáme? Da? Další úkoly, soudruhu? Hned se do toho dám. Plán byl splněn, soudruhu. Soudruhu? Do? Další úkoly, soudruhu? Hned se do toho dám. Dobře, soudruhu. Možná, že se na mě zapomnělo. Smáknul jsem to, soudruhu. Jsem připraven na další úkoly, soudruhu. Mé vědecké dovednosti se zvýšily. Na co čekáme? Výzkum dokončen. Ano? Výzkum jo, dokončen. Už jdu. Zvládnul jsem to. Da? Zmákla jsem to.
připraven. Další úkoly, soudruhu? Co teď? Zapraven. Ano? Ano? Co teď? Ano? Ano? Úspěšně jsem dokončila výzkum, pane. Da? Co teď? Ano? Připraven. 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 Pane. Da? Da? Připraven. Ano, pane. Ano, druhu? Dobře, soudruhu. Ano, pane. Co teď? Ano, soudruhu. Hned jsem tam. Zmákla jsem. Co teď? Co teď? Ano? Zmátla se. Co teď? Jsem na cestě, pane. Co teď? Ano? Hotovo, pane. Odpůra, potřebuji podporu. Co teď? To zmáknu, pane. Se zabíjí. Blíží se.
Ano. Cítím se tady bezpečněji. Je to v sumě. Co to zvládnu, jsem to. Už co jdu. Teď? Zvládnul připravena. Jsem to. Připravena. Provedu. Hotovo, co teď? Pane. Připraven. Zvládnul jsem to. Jsem na cestě, pane. No, je to hotovo. Co teď? Čekáme na něco mimořádného. Kdo to střílí? Žádný problém, pane. No, je to hotový. Když může se zabít. Je to v suchu, pane. Ano, pravé. Pozor, nepřátelé jsou tady. Pozor. Co teď? Ano? Co teď? Co teď? Ano? Zmátl jsem to. Vypadá to úplně jako Eon. Neuvěřitelné. To je ten největší artefakt, jaký jsem kdy viděl. Bůh ví, co v sobě asi ukrývá. Jsem na cestě, pane. Připraven. Do? Ano, pane.
Připraven. Da? Zvládnul jsem to. Cítím se tady bezpečněji. Co teď? Co dál? Da? Dobře, už jdu. Připraven. Provedu soudruhu. Dobře, soudruhu. Hotov? Da? Hned se do toho dám. Jsem na cestě. Tak dobře, soudruhu. Už padám. Tak dobře, soudruhu. Už padám. Už padám. Hotovo, soudruhu. Už padám. Dobře, dobře, soudruhu. Tento siberit můžeme využít. Jsem připraven na další úkoly, soudruhu. Dobře, už jdu. Dobře, da? Už jdu. Dobře, soudruhu. Dorazila jsem. Hotovo, soudruhu. No, pěkně to postavili. Hotovo, soudruhu. Další úkoly, soudruhu. Připraven. No, jak to postavili? Ano. OK, co teď? Dorazila jsem. Připravena. Da? Dobře, soudruhu. Da? Připraven. Připraven. Zvládnul jsem to. Připraven. Připraven. Ano, soudruhu. Ano, soudruhu. Ano, soudruhu. Připraven. Ano, da? Pane. Hotovo, soudruhu. Soudruhu, odhalili jsme podstatu té mimozemské stavby. Nebo jsme se jí přinejmenším naučili využívat. Co to dělá? Je to hromadný teleport. Na rozdíl od těch našich dokáže přenést jakékoliv množství lidí nebo vozidel. A jak to funguje? To, co budete chtít teleportovat, jenom shromáždíte kolem objektu, řeknete nám, ať jej aktivujeme a to je vše. Všechno bude v okamžiku přeneseno na místo, které určíte.
To znamená, že v průběhu bitvy můžeme přemisťovat všechny naše síly? Na neštěstí celá operace spotřebovává neuvěřitelné množství alaskitu a po použití se artefakt několik dní nabíjí. V nadcházející bitvě jej budeme moci použít jen jednou. I tak je to fantastické. Tohle je ten druh výhody, která nám možná pomůže vyhrát celou válku. Připravena. Zkusím to. Hotovo, soudruhu. Do? Co dál? Do? Dobře, už jdu. Jistě. Soudruhu? To napravo je plynový pedál. Do? Jsem to, soudruhu. Sloužím vlasti. Da? Jsem na cestě, pane. Druhu, hned se do toho dám. Jsem na cestě, pane. Jasně. O co teď? Pane. Co teď? Jste, pane. No jo, už jdu.
Ano. Když myslíte, pane... Toužím vlasti. Pane. To? Připraven. Dobře, už jdu. Dobře, už jdu. Dobře, soudruhu. Připravena. Jsem na cestě, pane. Ano? Dobře, už jdu. Hotovo, pane. Pane? Když myslíte, pane. Ano? Připraven. Co teď? Hotovo, soudruhu. Problém, pane. Připraven. Ano? Připraven. Paráda, hotovo. Ano? Další úkoly jsou druhu? Když myslíte, pane. Hotovo, pane. Připraven.
Co teď? Žádný problém, pane. Je to hotový. No jo, už jdu. Jsem na cestě, pane. Co teď? Plán byl splněn, soudruhu. Ano, připraven. Žádný problém, pane. Připraven. Co teď? Hotovo, soudruhu! Vidím zásilky! Když myslíte, pane? Jasně. Když myslíte, pane? Pohyb! Jsem na cestě, pane. Co teď? Jsem na cestě, pane. Dobře, už když myslíte, pane? Ano, soudruhu. Jsem na cestě, pane. Jistě. Když myslíte, pane? Ano. Když myslíte, pane? Připraven. OK, co teď? Hotovo, pane. No, je to hotový.
Zvládnul jsem to. Ano. Co teď? Připraven. Já jdu. Tak já jdu. Da? Vyrážím soudu. Připraven. Zmákla jsem. No jo, už jdu. I za ostatní ruské vojáky. Jsme připraveni přiznat porážku. Válka skončila. Konečně mír. Johne, jsem na tebe tak hrdá. Díky bohu, je to za námi. Můžeme se přestat schovávat a začít žít. Jsem hrdý, že jsem s tebou mohl pracovat, Burlaku. Věděl jsem, že to dokážeš. Konečně konec. Válka skončila. Děkuji ti, plukovníku. Zachránil si nás i budoucí generace. Teď je veškerý Alaskid světa náš. Rozdrtil si je. Že na artefakt jsme vsadili správně. Nakonec to byla jediná výhoda, kterou jsme nad našimi nepřáteli měli. Pořád ještě nevíme, kdo tyhle věci postavil a kdy. Ale díky bohu, že to udělal. Nevím, kdo první přišel s nápadem, abychom se usadili jinde, ale připadalo mi to rozumné a ostatním také. Nikdo netouží zůstat tady, kde každý strom a každá paseka připomínají přátele či milované, krutě povražděné nepřítelem. Během několika dnů zbalíme všechno, co budeme potřebovat a odjedeme. Začneme znova od začátku. Přesně to všichni potřebujeme. A záhada Sibiritu? Zatím jsme ji nerozluštili. Možná se nikdy nedozvíme, kdo artefakty sestrojil a proč. Ale vím jistě, že se na to budeme snažit přijít. A když se nám to nepovede, budou se o to snažit naše děti a děti jejich dětí. A nepřestaneme, dokud je neobjevíme tam někde ve hvězdách.